Takže čus lidi, moje jméno je Smoky a zdravím vás u Parkour speciálu. A dneska tu nebudu sám, je to se mnou super parkourista Matěj. Čauky! Tak a dneska vám ukážeme nějaký super parkour triky. Tak se na to těšte, uvěř. Doufám, že se vám dnešní super čupr parkour triky líbily a že se to možná i zkusíte doma, i když nedoporučuji to zkoušet doma. Nikdy. Každopádně tohle bylo vše a za čau. Dneska to nebude sám, budu tady se svým spolupracovat. Můžete. Můžeš. Můžeš. Já můžu, jo. Tak můžeš. A budu tam celý, jo? Jo. Tak jo. Doufám, že se vám tohle videjko líbilo a že jste teda... To je dobře domů. Ještě jedno. Tak jo, já doufám, že se vám naše úžasný super čupr, super triky parkour super čupr parkour triky líbily. Aha.